Ahojte lidičky, vítám vás u dalšího videa a to video bude věnováno novému projektu. Prostě si ukážeme, jak co nejrychleji stříhat nějaké video. Takže ukážeme si, jak vložit fotky a video do Pinaklu, ukážeme si, jak fotky a video dáme na časovou osu. Ukážeme si nějaké přechody, ukážeme si, jak přidat nějakou doprovodnou hudbu a ukážeme si i export. Takže pustíme se na to. Takže abychom měli projekt přehledný, tak tady nahoře máme zásobník projektu. Takže uděláme si nový zásobník projektu. Napíšeme si nějaký název, takže já tady hážu a tržpach. Tak, nyní se nám objeví toto pole a máme tady napsaný sem přetáhněte sobory. Takže jak je sem přetáhnu? Vodkať. No, je to úplně jednoduchý. Buď to si otevřete průzkumník, kde máte uložený fotky. A nebo pak máte možnost otevřít pomocí této ikonky a dostanete průzkumník, kde najdete svoje, svoje, fotky. Tím pádem mám ty fotky, pak průzkumníku se funguje jako klasickým Windowsu, že si je označíte libovolný počet fotek a videí, můžou být i písničky a tak. Takže já si odznačím všechny, takže to udělám pomocí CTRL A a mám označený celý adresář, co jsem si připravil na tuto zkoušku. A už nyní chytneme tyto označené soubory a přetáhneme je do pinaklu. Podle toho, kolik těch souborů máte, tak to nějaký čas trvá, než se nám zobrazí pinaklu. Ale zase není to za taková strašná doba. Takže tady už máme vidět, že tady máme smíchané fotky a videa. Někdy se stává, že máte videa natočený v jiným adresáři, tak se nám oddělí od fotek. Takže první, co uděláte, tak aby jsme to dostali na časovou osu, což je toto, tak stačí opět zase chytnout a přetáhnout. Takže vezmete si, označíte si třeba tento videosoubor a dáte si to na časovou osu. Zde tady vlastně, když se na to najedete, tak nám to ukazuje, že to je soubor, který má minutu 0,5 trvání. Z toho si to musíte prohlídnout a pak si říct, co se vám hodí. Můžete ukradnout zleva, můžete ukradnout zprava, prostě to, co se vám líbí, tak prostě nechat. Další možnost máte, že si to ukrojíte pomocí žiletky. Tady máme žiletku a tím si můžeme rozdělit klip. Co se mně hodí, tak můžu nechat, co se mi nehodí, můžu smazat. Ale pozor, teď když zmáčknu delete, tak mám označený oba dva kliky, klipy, takže by mě zmizely oba dva. Vidíte? Takže vždycky, pokud použijete žiletku, tak vždycky si klikněte buď to vedle a označte si soubor, který se vám nehodí. Pak můžete použít pravé tlačítko a dát odstranit a nebo můžete použít klávesu delete. Takže já dám tady klasicky odstranit. S tím, že mám tento soubor takto oříznutý, neznamená, že ho nemůžu zpátky zase posunout. Můžu ho posunout zpátky. Můžu ho posunout doleva i doprava. Pokud vidíme tohleto fialový nebo růžový nebo jaká to je barva, tak nám znamená, že to je statická fotka. To je první snímek a toto je poslední snímek. Takový, jako když vrazíme čas. Pinnacle má taky možnost, takže si najdete tady volnou fotku, která se vám líbí. A třeba je ostrá, chcete ji nechat jako zvýraznit, tak v tomto místě, co mě tak jako by vyhovuje, zmáčkne to první tlačítko a najdeme tady zvrazit čas. Takže dáme vložit. Zde se nás zeptá Pinako, jak dlouho chceme, aby jsme měli fotku. Takže přednastavená je hodnota 3. Tak dáme třeba 15 a dáme OK. V tu chvíli nám tato fotka zůstává 15 sekund zvražená. Potom se to normálně zase pustí dál. Pokud se nám toto zbražení jakoby nelíbí a jak chceme se ho zbavit, tak zmáčkneme opět na myši pravé tlačítko, dáme zvrazit čas a dáme odstranit. Takže tímto stylem byste mohli si sestříhávat klasický videa vložený na osu. Takže to je jeden způsob. Druhý způsob, který je jakoby lepší, tak zase označíme si, označíme si video. Takže tenhle ten videosoubor, co jsme měli, tady máme časovou osu. Vidíme tady zdroj, takže se přepneme na zdroj. A tady pomocí těchto dvou vstupních značek a výstupní značka si vybereme množství nebo vybereme si část videa, co se nám líbí. Takže necháme tady, vložíme. Vstupní značku a najdeme výstupní. A třeba tady dáme výstupní. Pakliže vidíte, že máme tuto část klasicky tmavou a tady máme ostatní šedivý. Teď už nám nezbývá nic jiného, než ložíme na časovou osu pomocí této šipky, která se nazývá Odeslat nebo přitáhnout klipy do časové osy. když jsme to takhle vložili, tak opět neznamená, že si nemůžeme z tohoto samého klipu stáhnout ještě další část. Takže dáme opět zdroj. Tady si zrušíme tyhle ty vstupní značky a výstupní a můžeme si najít vlastně další, další pozice, co se nám líbí. Takže najdeme jednu a najdeme na druhou. Takže dáme koncovou a opět dáme odeslat na časovou osu. Takhle můžeme postupovat kolikrát chcete. Jak se vám to hodí. Takže zase vstupní značka, zase výstupní značka a odeslat na časovou osu. Takže tímto stylem, tímto stylem, vkládáte na časovou osu klipy. Když se vám to takhle líbí. Tady můžeme ještě s těmato, s těmato klipama můžeme udělat další věci. Můžeme zesílit zvuk. Pokud chceme zesílit zvuk, tak Pinnacle dělá to, že se nastavuje zvuk podle jednotlivých klipů. Takže když dáme tento směšovač, tak se nám ukáže tady hlasitost. To znamená, mám označený první tenhle ten klip a když budu hejbat takto, tak už zesiluju a nebo naopak zeslabuju. Takhle jsme na nule. Abychom si to ukázali ještě víc, takže si to můžeme opět zase zvětšit a můžeme si i natáhnout takhle osu. Pokud bychom chtěli klíčovat, klíčovat zvuk tohoto klipu, tak už stačí jenom myší najet na tuto zelenou linku a vložíte si bod levým tlačítkem z myši. Takže když bychom chtěli začátek, vlastně, aby se nám to zesilovalo, tak tuto první značku, tuto první značku posuneme posuneme dolů jo, takhle se vám to zeslaví úplně dolů a takhle se to zesíluje chceme další zvuk opět můžeme různě podle svých potřeb zesílit, zeslabit dáme úplně na nulu s tím, že vlastně budeme pokračovat v dalším klipu a hodíme to dolů. Tím to bude navazovat a můžeme zase zesílit na maximum, zeslabit a tak dále. Prostě tímto způsobem si zesilujete. Pokud se mě toto nelíbí a chtěl bych vlastně tohleto klíčování zrušit a vrátit zpátky, tak máme možnost pomocí tohlet, to, této značky a je tady vynulovat klíčový snímek odstraní klíčový snímek a další klíčový snímek. Takže dáme vynulovat a tím pádem jsme zrušili všechny naše úpravy. A máme to v původním stavu. Takže kdybychom chtěli označit všechny klepy s tím, že bychom doufali, že to zeslabíme anebo zesílíme naopak všechny najednou, tak se mýlíme. Tady to prostě tímto způsobem nejde. Je možnost, ale to vám ukážu až v příštím videu. Jak dokážeme zesílit celou časovou osu nebo tu stopu jednu na jednou. Ale to ukážu příště. Doufám, že teda příště budete taky sledovat. No, uvidíme. Takže tak tímhle způsobem se vkládá video. Když bychom chtěli vložit nějaký přechod, to znamená, nějaký přechod, takže ho chytneme tento roh a stáhneme si to dle své chuti, zase podle libosti. Můžeme si to ukázat, jak to bude vypadat. Tady, jak jsem to už minule říkal, chybí mi tady značka zvuku zesílení. Uděláme to tak, že si to posuneme o kousek dál tímto křížkem. Takže si to zeslavím, aby nám to tady moc ne nekřičelo. A zkusíme si to pustit. Takže když bychom to chtěli natáhnout ještě, tak to můžeme natáhnout, takže se nám to bude pomalinkou rozsvícet obraz. Takže zase chytnete, tady máme křížové prolínání, další křížové prolínání, takže tímhle můžete postupovat dál. Pokud máme fotky, Což tady máme, taky vidíme fotky. Máme na vejšku a máme na šířku. Takže si vložíme první fotku na šířku. U té fotky můžeme vidět to, že má jiný formát zobrazení než naše video. A proto se nám tady dělají tyto černé pruhy. Co musíme udělat, aby to zmizelo? Jednoduchou věc. Pravé tlačítko, dáme e, měřítko a dáme vyplnit. Pokud dáme vyplnit, tak se nám fotka e, zvětší s tím, že v poměru, e, v poměru se to zvětší, takže není zdeformovaná nějak a zmizejí nám tyto pruhy. Pokud máme obraz na vejšku, tak u toho se musíte rozmyslet, jestli vám to bude vyhovat nebo ne že takhle vidíme, vidíme tento obraz a když ho dáme opět v měřítku vyplnit, tak se nám, tak se nám prostě to, co se nám líbí, tak zmizí. Jo, když tam jsou dole nějaký lidi vyfocený, tak máme jinou možnost, ale to bych chtěl spíš ukázat, jakoby, že to bude na příště, ale ukážu i teď. Tak máte možnost. Potom si otevřu editor, a tady máte velikost. Tady máme zamknutou této fotky a můžeme ji zvětšovat. Takže když ji zvětšíme na celou šíři našeho zobrazení, tak pak vlastně bychom potřebovali ještě svislé umístění, aby jsme ji posunuli vejš. Takže tímhle způsobem dokážeme roztáhnout tuto fotku. Tady vidíme trošku, že to je takový rozmazaný. Tak ještě se mně občas stávalo, že pokud se mi zdálo, že fotky nebo titulky jsou rozmazané, tak zkusíme pomocí tohoto zubeného kola, kde vidíme, že máme nastavený HD 1280 na 720, tak zkusíme nastavit větší rozlíšení. A v tu chvíli se nám ty fotky zostří. Pak ve finále, ve finále, ve finále to stejně budeme udělat takoby v HD, že to nebude ve 4 a to, to mě ta kvalita bude stačit. Takže tímhle tím způsobem, když se najdu ještě na ten klip, takže vy si ještě můžete ten obraz, můžeme si ho buď to zase posunout, prostě co byste chtěli na té fotce jakoby zdůraznit, tak prostě i když to je vyfocený svisle, tak tímto způsobem se dá udělat vlastně to vyplnění. Ještě kousek. Takže to je klasický. Pokud, když už to takhle nastavujeme a chtěli bychom to dát do původního stavu, tak zase tady máme koš. Když ten koš máčteme, tak se nám to objeví do původního stavu ta fotka. Takže ji máme tady. Takže znovu si zajdeme do toho zásobníku, kde máme ten na držbách a můžeme dát třeba další fotku. Hodíme tam další fotku a dáme měřítko Vyplnit. Tady si můžeme zkusit, jestli by se nám to udělalo skupinově. Takže zkusíme tam dát více fotek nebo jestli se každá fotka bude se dělat zvlášť, teď jsem si úplně nejsem jistý, ale vidíme, že každá fotka má ten rámeček. Takže označíme, dáme pravé tlačítko, nastavíme měřítko a dáme vyplnit. A vidíme, že se to udělalo u všech fotek stejně. Takže toto funguje. Pokud vložíme chceme vložit nějaký přechod, tak opět můžeme tímto způsobem natahovat přechody na jednotlivé klipy. Tady máme ještě jednu takovou vychytávku. Takže máme tenhle ten klip a ten magnet nám způsobuje to, že nám uh, přichytá, navazuje na sebe klipy, jednotlivé střihy. A když bych to chtěl někde posunout, tak nám to uskočí o velkou část. když se budete snažit, tak se vám to nepovede. Tak jedna možnost je, vypneme magnet a vidíme, že můžeme posouvat tu takovou libovolnou částku času, prostě posunout, jako chceme. A když ten magnet nechceme vypínat, aby jsme na něj nezapomněli, takže se ukážeme, vidíte, jak to tam skočí, tak zmáčkneme k tomuto klávesu Shift a můžeme posouvat jemně. Nejsme ovlivňováni tím magnetem. Takže teď jsem to vypnul, klávesu Shift a zase máme magnety. Takže nasadíme, nasadíme ještě efekt. Takže teď máme vlastně udělaný sestříhaný jakoby film podle chuti a dáme si tam doprovodnou hudbu. A tu doprovodnou hudbu si ještě vlastně snížíme hladcitost těchto tří klipů. Takže jedneme takhle, nastavíme to zhruba stejně, nekoukám kolik tam je, jenom to udělám od voka. Takže to snížím. A teď se vložíme do této stopy pod. Si vložíme zvukovou, zvukový doprovod. Když tady máte vložené klipy, nebo i ty fotky, tak poznáte z tohohle davu, že to tam je vložený, že u jednotlivých klipů jsou vidět zelené fajvky. Takže tady vidíme jedna zelená fajvka, další zelená fajvka. Když chceme třeba tento klip, hodím ho na osu, vidíte, objeví se tam zelená fajvka. Tak podle tohohle si dokážete zjistit, zda už ta fotka je vložená na časovou osu. Pak tady máme různé ty efekty a přechody, to když tak nějak pak ještě v dalších lekcích ukážeme a máme tady doprovodnou hudbu. Je jich tady strašně moc, takže asi si každý udělá nějakou chvilku a zkusí si zaposlouchat a pokud se vám něco líbí, aby se to nemuseli zase hledat těžce, časově, to je hodně náročný, tak si je označte hvězdičkama. Takže já tady mám pár označených hvězdičkama, jenom náhodně, nevyhledával jsem to, a abyste se v tomhle tom davu dokázali ovlivnit, tak si zmáčknete tyto hvězdičky. Tím pádem se nám vyfiltruje těchto pět mých označených. Ale pozor, nesmíte zapomenout nesmíte zapomenout na odmáčnutí těchto vezíček. Jo, tady mám furt označenou, Tam vlastně jsem si označil tu doprovodnou hudbu. A když vy skočíte někam jinam, tak ta hudba nebo ty hvězíčky jsou stále zamáčklí. To znamená, já si zajedu do toho a držbachu zásobníků projektu, vidím, že tady mám 161 věcí, ale tady vidím, že tady nic není. Ale to je způsobený tím, že mám tady tyto hvězdičky. Takže odmáčknu a zobrazí se mi to všechno. Takže jdeme už na vložení, ale to je tak jako mimochodem, jo? kdybych někoho otravoval, tak mě může vypnout a nemusím ji vůbec poslouchat. Tady máme teda tu doprovodnou hudbu, mám tam těch pět písniček nebo těch Zkusíme si tuhle tu. A u těch, u těch doprovodných, možná ne úplně u všech, ale oni se přizpůsobí našemu projektu. Takže já mám takhle si to vložím na tu časovou osu a nyní si to vlastně můžu natáhnout. A ono by se mě to mělo natáhnout až po ty písničky. Takže už máme všechno a teď si uděláme ten titulek. Takže najdeme se na začátek, Vložíme, požijeme na to, tuto ikonu, na titulkovač a sem píšeme text. Pokud bychom chtěli další Textovou vrstvu, tak pomocí tohohle ABC si můžeme napsat, kolik chceme. Když je chceme smazat nebo zneviditelnit, takže dáme odstranit vrstvu. To je jako by klasicky všechno se to opakuje. Pokud se vloží text, takže dám, si to tady označím, vložím na držbách. Klasicky velikost, kolik chcete, můžete tam napsat i vlastní písmo vlastní písmo, chcete zmínit barvu, tak si prostě označíte jinačí. Pak tady další věc, že si můžete nastavit i více barvné písmo. To znamená toto, vytvořit přechod z několika barev a vy si můžete nastavit, nastavit z jaké strany se nám to má bílo, modrá zobrazit. Pokud chcete nějako toto měnit ještě, tak vy si tyto jezdce s tím můžete posouvat. Takže vidíte, že, že bude preferovat modrou a bílá zůstane minimálně. Takže tímto způsobem si můžete označit. Pokud bych chtěl přidat ještě další barvu, tak stačí zajet na tuto lištu a levým tlačítkem na myši kliknout. Objeví se je další, tato ta značka a můžu si dát třeba do toho zelenou. Takže si tady kliknu ještě jednou a můžu si dát třeba fialovou a už se nám to prostě různá, různě to písmo mění. Mění nádech. Takže jako někomu se to může líbit, někomu ne, ale je to taková zajímavá věc. Takže to máme. Ještě si uděláme teda nakonec titulek. Takže si najedeme nakonec videa. a vložíme si další titulek. Takže tady můžeme napsat třeba můj mail nebo znovu adrpách. Píšeme můj mail. Tak. CZ. A dneska máme 19. 2. 2023. S tím, že já se tady můžu dát ještě, když dáte ten na ten kosí, tak tady jsou nějaký zlatý písmena. Takže tímto stylem uděláte nějakou rychlou editaci svého videa. Pak už zbývá jenom export. Takže když už to máte, tak jste s tím spokojený, tak si to můžete najít na ten export. A zde si napíšete název pís, název videa. To znamená, že si tam na držbách tady je nastavená cesta, takže opět v průzkumníku nastavíte. A tady se nastaví forma přípona, zařízení. Vyberete si podle toho, co chcete. Zde je ještě možnost podle časové osy. Takže tím, že vložím já v HD, v HD kvalitě, ve Full HD na časovou osu, tak mě to bude fungovat i export. Tady vidíte přibližná velikost a když už to takhle máte nastavený, tak můžete zahájit export. Tady záleží jak na sestavě počítače, tak na délce projektu prostě nějaký čas to trvá. Občas se stane, nebo občas někdo napíše, že v předešlých verzích, když dá export, tak se mu to v některých částech zastaví, chodí to, hodí to chybu, že tam napíše nějakou adresu té chyby a neví co s tím. Zkouší to několikrát exportovat, furt se to opakuje, já jsem zjistil, že v těch ovládacích panelech tam najdete možnost hardwareovou podporu nebo akceleraci a je to nastavený na Kuda. To si ještě ukážeme. Takže vlastně tady máte ovládací panel a nastavení projektu, ne, tak exportuje náhled. A tady máte hardwareovou akceleraci. Tady je napsaný Kuda máte autodetekci, ale vím, že pokud to někomu blblo, takže stačilo zmínit tyhle ty kudy na Intel nebo AMD a nebo žádné. A tím se vyřešilo ta chyba v tom exportu. Takže já děkuju. Ten, kdo vydržel až do konce, tak doufám, že mě dá nějaký vzkaz, že to nebylo zase tak jakoby úplně blbý. A jinak díky za podporu a vlastně, že na to koukáte. Mějte se fajn, Honza.